Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Máme hlad. V těchto dnech se podobné jednoduché nápisy objevily na nástěnkách řady škol. Jde o reakci žáků na rušení školních bufetů a kantýn. Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda totiž zase chrlí další neuvěřitelné paskvily. Společná vyhláška ministerstev školství a zdravotnictví, která vymezuje požadavky na potraviny nabízené ve školách žákům do 15 let, znamenala konec školních bufetů a kantýn. Stávající provozovatelé totiž neví, co prodávat, a ředitelé škol se bojí postihu, neboť vyhláška absurdně na jejich osobu klade zodpovědnost za technologické složení prodávaných rohlíků, jogurtů, nápojů a další výrobků. V zásadě vše je příliš slané, sladké, barevné a pokud není, tak je to tak drahé, že je to neprodejné. Běžní místní výrobci a dodavatelé nejsou schopni garantovat naplnění požadavků vyhlášky. Možná je celá situace výsledkem lobbyismu budoucích provozovatelů v uvozovkách zdravých automatů, ze kterých budou padat zdravé amarony s razítkem úřadu o nezávadnosti. Školy podobný lobbyismus pamatují z dob zavádění bezdotykových vodovodních baterií. Druhou možností je projev sílící ambice státu přebírat odpovědnost a kontrolu nad životem našich dětí. Pak se nabízí další logický postup, včetně důsledné kontroly svačin žáků, které si přinesou z domu. Samozřejmě tuto pasáž myslím ironicky. Na školách by mohli být zřízeni koordinátoři zdravé výživy a namátkově by kontrolovali, jaké svačiny si žáci nosí z domu. Nezdravé svačiny nebo jejich části by v zájmu zdraví dětí konfiskovali. Konfiskované salámy, tlačenky, běžný chléb a rohlíky nebo čokoládu by pak ředitel školy vykazoval, hlásil a protokolárně ničil za dohledu státních orgánů. Samozřejmě se bude taková činnost vyhodnocovat, školit a financovat se v rámci nějakého obřího rozvojového projektu. Tam, kde bude opakovaně zajištěna šunka nebo jiná toxická potravina, budou rodiče voláni na příslušný úřad k odpovědnosti. Konec konců by šlo o výchovu ke zdravému životnímu stylu a podobné aktivity mají už dnes na školách vyšší prioritu než výuka. To samozřejmě myslím v uvozovkách a stále ironicky. Naštěstí je i třetí možnost. Možnost, že o vyhlášce rozhodoval někdo, kdo je odtržen od reality a lidově řečeno přestřelil. Čas ukáže. Zatím odvážnější ředitelé přemýšlí, jak nechat vlka nažrat, aby koza zůstala celá. Jinde se radují prodejci instantních nudlí u škol a někde dokonce doma mamky začaly chystat svačiny dětem. Možná i se šunkou, zatím ještě mohou. Co k tomu říci na závěr? Snad jen to, abyste přišli k říjnovým volbám do Poslanecké sněmovny. A prosím o podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, abychom mohli hned po volbách zjednat nejen v této oblasti nápravu. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. Jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a cenzurovaných médiích. A já vám děkuji, že jste našívli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.